Čus lidi, vítám vás u nového videa, dneska se koukneme na nějaký český mýmy na YouTube a potom na nějaký slovanský mýmy na YouTube a tohle video nemá nikoho pošpinit, nemá si z nikoho dělat srandu a se rovně tady ta kvalita, protože je jenom 240p a jdem si urvat uši, nejdřív to slumíme, aby jsme si neurvali uši. Tak. Bude to hrozná kvalita. Je ti něco? Není mýmy nic. Čo napad, no jo, chlastali. Je ti něco? Nebyl, no tak to jsem neviděl. Svrta, je ti něco? No tomu je teda. Zastav to a dělej, hovno, hovno. Hejve se, je to dobrý. Nic, Žije. Hodně. Hovno. To je hrozný, ale. U té vejška jako prase, vole, to jumpoval, vole. Ty čuráku, ten má dost. Svarta. 1,3 megapixel Nokia a jelo se. Posilnění braníkem. Užijte si klidné pohodové Vánoce a my se to je hrozný vidět dvojkovou oktávku tam ještě. Když vás teď končí, se je nějaká skala, která vás ani nemůže dohnat, protože má skurvený litrový motor tam. Ale máme to boostlí. Change čaj. Jo, dělej. No, tak jsem čekal, že tam bude třeba nějaký remix, tak nic dál. Smíchov, já. Aha, smích ve verky. Ok, tak nic. Takže Smíchov a nic. Borec NPC. Pič dal. Dělal tady nic. Nedělal, takže jdem na něco jiného. Co si o tom myslíte, pane Kalousku, tady? Konopí do parlamentu. Proč ne? To jste právě vy? No právě, teď to říká. Žižkovskému hovnu? Chce ještě někdo smíchu? Chce ještě někdo Já se jmenuji Milan, napište Milanovi. Milanovi Mirek napište a je to hotový. Když se dva politici setkají a tady Aqua Babes. Neříkej mi, baby. Aha. Republika Čeka. A to brzyš. Participación, presencia en nuestro país. Por de pronto, miren nuestras banderas.
Mě potom stejně dostal, jak to řečíš. Jsi vybral svůj darek, ale. Ach jo, a proč má takový divný stát, ta neostát, takový lidi divný. Jak? Já nevím, co to je na televizi, máš na mikráku, vole. Hele, blesk. Makura. Pojď, daj mu puzu, daj mu puzu. No, teď já ze sebe blbečka. Ach, tohle je aspoň mým. Aha. Aha. Jo. Odvedla dobrou práci tou novelou zákona o veřejných zakázkách. Velice komplikovaný zákon, kde je dopad Evropské unie. O veřejných zakázkách. Jo, to je zase to Čapí hnízdo. Tak to jo. Aha. Takže v podobě, jak, promiňte, odpověďte mi, odpovědět na otázku? Ne, nemůže. Neplatíš, platí to tvá ta firma, u které nemáš přece už ani. Ne. Tvo, jak je to dlouho, druhý 7 let? A už byl takhle strašně anti na všechno? WTF? Říkáš ty vole. Přesně. Dostali do funkcí díky vám jako tažnému koni hnutí ANO. Ale penále za porušení rozpočtové kázně, to nevím, sám sobě odpouští. No, to je finanční správa, kdyby on nebyl ministrem financí, tak myslíte, že by penále Agrofertu nebylo ve výši 1,5 miliardy? Ale prosím, jaké penále Agrofert je jeden z největších plátců daní, o čem to mluvíte? Samozřejmě, že kdyby nebyl... Jeden z nej... Já jsem myslel, že se bude bavit o rozpočtu. Samozřejmě,
tom, že máme největší růst, že snižují zadlužení této země, že si půjčujeme peníze za minusové úroky. To by asi lidi měli slyšet, že se nám daří, že celá země staví. Ne, co se tady bavíme o nějakém agresivu. Mě to strašně připomíná teď ty prezidentské volby. Není tam asi jasně nějakýho slovíka. Nějaký normální memes. Most Katka Indra a potom jdeme na něco jiného, protože tohle to je sračka. Mosty. Aha, to je písnička. Ježíš, to je toto. No dík. Nemají Felici nebo tak něco? Mně se zdá, že jo, že mají Felicia. A právě proto jdeme se kouknout na stav memes. Piču. Wow. Děda. Parkour. Jo. Good boy. Pojď bráško. Pojď bráško. Rusko si může říct, co chce. A kurva. Zjíbo. Stačí se mě kouknout ven. A tam už nesněží, takže dobrý. A ano, je 7.4. a dneska u nás kurva sněžilo. You've been scrolling for a while, haven't you? No. Take a seat by the fire and relax for a minute. Eggs are almost ready. Au. No dík. No jo, ale taky musíš brát to, že to je zhnilý. Lepší, lepší. Ne! O, oh, mysnul. A oh, znova mysnul. On furt jenom mizuje, klapec. Ech.
последние 6 лет у нас рекордный урожай. Найс. Макароны в стране растут, это что такое? С какой стати? Второй сахар. Или по подсолнечному маслу. Что, у нас семечки нет? Достаточно? Надо поддержать своих производителей. Могли б пограти трохи з тим моделем. Пойдь, фліпні то. Е? Але море там пише. I'm NPC. What? Ні, та ти це не додало. Ні. Ні. Ще сокопа. Вообще испортился. Я уже не говорю, что золотая чаша может заварить еще целую банку дальше, а вот лип, ну все, течение уже умерли. Я решил продолжить челлендж, вы только посмотрите на это. Золотая чаша просто не заканчивается, она продолжает завариваться. Золотая чаша, это просто что-то невероятное. Да вы только посмотрите, что творит один чайный пакетик золотой чаши. Я просто удивлен. Я сегодня устрою чайную вечеринку, пишите в комментариях. Ну так стандарт вид барвива, ну вот тут знаешь. Золотой чаши бесплатно. Sorry, že jsem že omluvil, že tady tím videem, co jste museli se lidnout se mnou a uvidíme se někdy příště u herních videí, zatím čus.